Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Warframe. Jelikož je 8 let výročí ohledně Warframeu, máme tady speciálku Gift of the Lotus. Dáme si defensku, vzal jsem si konečně Vaubána. Ať ho trošku protáhneme, doufám, že se vám videjko bude líbit. Nezapomeňte hodnotit, komentovat a jdem si to užít. Ještě doplním celý datum, přesněji Warframe měl původní datum vydání 25. března roku 2013. Vyšel jak na Xbox, tak na Nintendo Switch, na Xbox v září 2014 a listopadu 2018 na Nintendo Switch. Nyní PC verze, enjoy. To jsou nejhorší defenze, když kašpar chodí. To ono to hezky prosvětlí. Tu máme proteu, kytky. No jo, to se odráží. Žádný rozsvícení. To jde, rozsvítí. Mě psále, že kdo zasnul ta světla, ne? No. Nevím, jestli jde ružno, to bude spíš pod mě. Nevím o tom, že by tu byl někde čudlik. Ale vypínač. Clear wave, nice. Číča. Kde je? Aha, ten neřád. Tady máš jeden. Druhý. A novu tu máme. A jestli má slow novu, ne ono speed novu. A jakože to defense tak typu, že to bude slow nova. Ale dostává po buce, kde je zas? Ten Vendelin, jen tervity. Logika, chraň ho. A jak? Já normálně tomu, jak oni lezou ven, nahážu ty koule. Ty koule vystřílí dřív, než vylezou ven. Ty tvoje bubny jsou za trest celkem. Jak to? No protože já když hodím výbušninu, tak ona se od ty tvoje koule odrazí. Je, ale můžu nějak zrušit všechny. Jo, dívej, co to udělá. A dopadne mi to zpátky. Jedničkou se ničí ty koule ledové. Tak
Budeš stát, zažiňte ho dorovu někam. Marš. Už on tebou projde. Aaaa. Ne, počkej, to je chytá, víš to. Aaaa. Oni jsou dvě. Světlo. Ano. Ještě 9 wavek, jo. Ne, nechám radost a překvapení. Nemákům. I když jsem se vás pokusil budnout v rohu, tak to... Jestli potkáš malé koule lítající po zemi a kudující nemáky, tak jsou čtyři. V oběhu někde. Ty chceš... Běhám za tím týpkem. Chceš světlo? Oh, takový flashbang. Tu seš, tu seš. Člověk ještě v pokoji má půl zatažené, ne, jak to má. A ještě do toho. Aha. To je to, co učil Legis. Dohrát hezky zase survivaly, pak když už se přijde on. Může být. Já jsem rád, že jsem zjistil, jak se dává tady ta blbina. Ona je na stejný klávese, jak jiný spell. Buď tam dáš vězení, takže ty je vlastně zastavíš ve vzduchu. Sranda, jak je to silný, když jsou od té mak oslabení jak papír. Že zřádí. On se puknul. Yes! Vždycky je. Pod schodama. Stůj. Někdo mě přejel. Kolik tady tohle můžu naházet? Dívej, jak hezky rotují. Teď to nasává. Já až teď zase tady hodím bublinu. Ty neřáde. Nejde zrušit. Jedničkou. No, to ten... Vyvěsí už tolik energie na to. Jedna do ní. Jsem pod chodem vlastně tím hlejčím. Je libo flashbang? Aký mám? Ale, ono je to jednoduchý. Udělám toto. A máš to vězení. A
A nebo z toho vězení udělám smrtící pasti. Počkej, necháváš si liskat tělem? Kde máme ty nemáky? Ne, já jsem rád, že ten týpek už s tím pětěma skladama, že už neběhá. No, seka se pod skladama, co? Ne, on vyšel, to je hajzný. Tak se dostal von. Už se odsekl. Tady to pěkně leze. Člověk nemusí nic dělat. Hodí dva spely a šluz. No jako střílí to daleko. To si vím, že v něm, tomu Albánovi, ani nemám formu. A vlastně tam nemám ani bramboru. Obyč bez věci. Epileptické záchvaty, Libo? A už ho to drží. Lobán, to je vysavač. Co tu zas je? Co mi žere energii? Kde jsem tam to prošel? Bude jaký anti, tak začnu mít damage do Aidol, no pořádnej. Teď tomu dávám nějakých 500, když to trusí. Abych to třeba už mi nějak vyspojit, jen když se bude jaj, já to nemusím házet po jedné. Čekuj tohle. Vidíš, jak si tím háže? Žungování je to útoku. Točný věcičky do útoku. A já to vždycky já to vždycky mačka po jedný, tyjo. Kde je zas? Ta lampa. No, poslední věčku půjdem, nice. Tady jde. A pak bude světlo. Tam jsou jedni nemáci. Tady jsou druží a nemáci. A dvě skutra mi saved. Máš světlo ti nestačí? Si. Se schrám do toho, aby jsi to po mě mohl házet. Je to tam.
to je? Mission Squad, to je nějaký event, nebo? Přesně tak. Je to jednak event a je hlavně k výročí 8 let od data vydání Warframe na scénu. Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám videjko líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, jestli se vám hodí například tady ten skin. Díky za zhlédnutí a naviděnou u dalšího videa.